Takže nazdar kamarádi, zdravím vás tady, moji milovníky, ne spíš takzvané moje milovníky drobného hazardu. Krásný den přeji, no tak v dnešním videu se podíváme na to nejoblíbenější, co jste mi psali asi fakt všude, jak na Facebooku, do Instagramu, do Messengeru, fakt jste mi to psali úplně všude a podíváme se na Hunter's Dream 2. Jsem zvědavej, pustím tam nějaký otočky, sám jsem zvědavej, jestli nám tam něco nasype, jestli jo, budu samozřejmě moc rád, jestli ne, tak uvidíme. A jediný, co jsem vám chtěl říct tímhle s tím videem ještě, tak zítra, dneska je středa, takže video vychází dneska ve středu a zítra ve čtvrtek 19.00 budeme streamovat na mém Twitchi, twitch.tv/adamko, všechny odkazy máte dole v popisku, kde budeme streamovat taky betánko a budeme rozdávat 1000 free spinů plus 1000 korun, takže budu moc rád, když zítra dorazíte. Tak jdeme na to, já tady pustím teda Huntera, jsem zvědavej teda, jestli Hunter mě spapá nebo nespapá, tak tohle to sáska, nevím, co to tam dělalo, ale OK. Tak, pustím se tady trošičku. Dám tam asi za 30. Pustím tam pár otoček za 30, tak a uvidíme, jestli se tady bude něco dít. Takže necháme tady zatím takhle autostart na 30 korunách a uvidíme, jestli nás spapá nebo nespapá. Tak. 270, takže už jsme v plusu, profit, už jsme v profitu. Tak, samozřejmě, kdo by si chtěl zahrát, samozřejmě můžete si tady zahrát na betánku, mám registrační kód, Adamko, všechno, veškerý odkazy najdete dole v popisku, všechno vám tam pošlu, všechno vám tam ukážu, takže budu moc rád, když to navštívíte. A samozřejmě, kdo si bude chtít zahrát, tak hrajte zodpovědně o peníze, o které si můžete dovolit přijít a kdybyste o ně přišli, tak aby to nezhoršilo vaši životní situaci. Hrajte to čistě pro zábavu a ne proto, abyste vydělávali peníze. OK, OK, oh! Krát 16? Kolik to je? 2190 korun? Kolik to je? To je 70x? 73x? Takhle na... Oho. OK, máme tady teda 7000 zatím. Máme tady 7000 a já jsem... Co to bylo krát 16? To mi v životě nepadlo. Wow. No tak počkat. Teda... Za... Jako za 30 korun? Pěkný. Tak, počkej. Zkusíme. Jsem zvědavý, jestli se teď tady potvrdí ta, jak se to jmenuje. Nevím, jak tam teď říct to slovo. Určitě víte, co tím myslím. Jestli vyvrátíme to, že když zvýšíme sázku, že nám to přestane dávat. Začínali jsme na 5000 teda. Ale neříkám vůbec nic. Neříkám vůbec nic. Krásná otočka. To jako Hunter překvapil, to o tom žádná, Hunter fakt hodně překvapil. Tak, necháme to, no hele, to je taky krásná otočka, no to je bomba úplně. Samozřejmě, není to tolik, ale otočka jako otočka. 720, takže jsme zase na 7000, máme 7120, ne 200, 7200, jenom jim počítat. OK, to jsem teda jako nečekal, bych vám pravdu řekl. Tak. 7000 právě. Teďko nám tady padlo 7000, takže máme furt 2000 do plusu, takže máme tady ještě minimálně 50 otoček za 40 korun a hrajeme s fulzovkou zadarmo. Ale samozřejmě byl bych rád, kdyby tam padlo jako ještě něco. Hunter! A to, očkej, to jenom dvakrát? Tisíc 600 korun? Dámy a pánovi, tady máme 8400? To není možný. To není možný. No tak už jenom vlky. Potřebujeme už jenom vlky. Tak já to teda zkusím to za 50. Zkusím to tady teda za 50, máme tady 3000 do plusu, tak budu doufat, že Hunter mě teďko všechno nesní.
Tak to čumím teda. Takže už, mě už stačí jenom vlky nebo, nebo chaloupky. To, tak tohle z toho... Jdu, jako máme, do 5000 můžeme hrát. Do 5000 můžeme hrát, takže... Snad se poštěstí. Ale vypadá to, že fakt Hunter je při chuti. Teda, to jsem nečekal. Samozřejmě jsem jedině rád, jo, tak... Já se picnu. Tak pojď, panelovec. Panelovec. Máme tady krásný otočky za 50 korun. Teda samozřejmě normálně hraju vždycky za míň, ale tak když si ten automat na to vydělá sám, tak proč to neskusit, že jo? Tak. Ale desítky. Ještě takhle. Tři, jasně. Takže 350, máme tady 7700 korun. Tak pojď, ještě tam něco bouchni, ještě tam něco bouchni. Ječka. A kvéčka? Jo, kvéčka ještě. Jako pekelný držák, pekelný držák. Samozřejmě vy, co chodíte ke mně na streamy, moje sluchátka jsou rozbitý, ale zítra, zítra už by mi měli přijet nové, takže se na ně jako budou úplně stejný. 800 za ptáčky krát 4. Orlové, hantři krát 16, úplně všechno nám tady padlo dneska už. Tak pojď ještě něco. Na 9000 a můžu jít spokojený. Hele, jak padne 9000, budu spokojený a odcházím. Takže zítra už bych měl mít ten výsluchátka, protože bohužel, bohužel, stáří dělá své. Zase dvě chaloupky. Tak co ještě? Ježiši, to je škoda. Ježiši, ty bizoni tam. Ty vole, kamkoliv. Sem, sem, no kdyby padl sem, sem. 8000 tady máme teda ještě. Tak pojď. Nic. Lovec bláznivej. Tak, dáme to za 70. A budu točit trůčo. Jsem zvědavý, jestli teda nám tady něco takhle padne. Doufám, ale devítky, devítky. Nic, ječka teda ještě. Vypadá to, že za takhle velký mu to moc nechutná. Tak dáme zpátky za 50. Máme tady furt 7250 korun. Takže jako, já si myslím, že furt krásný. Oh, ježiš, to je škoda těch chaloupek, ječka. Tak. Jako, myslím si, že asi na lovcovi jsme si vypotřebovali tady veškeré svoje štěstí. Tak pojď lovče, ještě něco málo. Samozřejmě minimálně, když padne, když se dostaneme na 6000, tak 6000 se samozřejmě nechám, protože furt budu 1000 korun jako v plusu. Takže budu samozřejmě spokojený. Samozřejmě zkusili jsme to, kdyby náhodou tam padlo ještě něco jiného, ale tak vím, že toho Huntera fakt máte rádi. Tam bylo 7, to se mohl zůstat teda už, no. A tak, to nevadí. Mně to nedošlo, já jsem myslel, že to bude 6950. Tak, máme tady posledních, vypadá to na 15 otoček. Pokud nám teda nic nepadne. Což myslím si, že by ještě mohlo. Ale tak padlo nám tady snad úplně všechno. Tak. Nic. Posledních 8 otoček. Takže 7. Dámy a pánové, 1600 korun. 7950, já tak si zaokluji na 8. 8. Nice. 8950. Prosím, já to chci zaokrouhlit, prosím moje zaokrouhlování, prosím, vy co chodíte na stream, já zaokrouhlu, prosím 9000 mi dej, 9000 já budu strašně spokojený, 8 vyberu a 9 taky vyberu, prosím, dej mi to na těch 9000, o 50 korun jenom, prosím, nebuď zlej, okej, okay.
chybí nám 300 korun, to je prostě jenom 6x, to prostě není tak hrozná. To prostě není tak nemožná výhra. Máme tady posledních 10 otoček teď. Tak pojď, pojď lovče, pojď. No my, ale 3000 minimálně do plusu nám zbydou. No hele. 8-6. Tak. Asi takhle se někomu bude hrát. Tak pojď. No, ale. Dámy a pánové, 9100 korun. Začínali jsme na 5000, odcházím s 9000. Dámy a pánové, doražte zítra na můj stream 19.00 na mém Twitch kanále, odkaz dole v popisku. Budeme rozdávat 1000 free spinů tady na Betano a 1000 korun, když se nám zadaří. Úplně jako dneska, mám 4000 do plusu, odcházím spokojený. Mějte se krásně a přeju vám všem hezký večer zatím. Ahoj!